Městská knihovna Otrokovice opět vyšla vstříc svým čtenářům a zlepšuje své prostředí například novým třípatrovým pódiem. To je určené především nejmladším klientům knihovny. Tento nový prvek oživí jednak výpůjční prostory, jednak přinese větší komfort účastníkům knihovnických lekcí a besed. Časopisy a noviny jsou nově uloženy ve skříňkách. Jejich čela jsou označena aktuálním výtiskem jednotlivého periodika. Čítárna tak získala nový modernější ráz a její uživatelé kvalitnější a přehlednější službu. Knihovnice se také v těchto dnech připravují na tradiční týden knihoven. Tradičně první týden v měsíci říjnu proběhne týden knihoven, který už je 17. ročníkem a proběhne od 39. do 6.10.2013. Již tradičně se stala amnestie pro dlužníky, registrace nových klientů zdarma, slavnostní pasování žáků druhých tříd otrokovických základních škol na čtenáře starostou města. Ve dnech 39. až 2.10. se uskuteční v obřadní síni městského úřadu oblíbená burza knih. Ve čtvrtek 3.10. v dopoledních hodinách přivítáme v prostoru hlavní knihovny turisty a odpoledne je věnovaná beseda s populární spisovatelkou Irenou Obermanovou. Na pobočce připravujeme autorské čtení s regionální umělkyní Jaromírou Slezákovou pro seniory či vzdělávací lekce k práci s elektronickými informačními zdroji vždy v provozních hodinách knihovny. Pro děti je připravena akce Poznej malíře, která je věnována 90. výročí narození ilustrátorky Heleny Zmatlíkové. Pro čtenáře jste taky prodloužili provozní dobu, kdy to je? Je to v pátek a je to do 17 hodin, od 10 do 17 na hlavní půjčovně. Co může udělat zájemce, ten, který by se chtěl přihlásit jako čtenář? Přijít do knihovny, přinést si 100 korun a občanský průkaz a v zápětí se stane naším čtenářem po vyplnění přihlášky. Ochrana přírody je jednou z priorit města Otrokovice. Proto se také město rozhodlo chránit jedinou lípu na Kvítkovické návsi a označit ji jako významný strom. Lípa tak podléhá zvýšenému dozoru úředníků a je bez patřičného povolení zakázáno s ní jakkoliv manipulovat. Kvítkovická náves je jedním z původních prostor, který zachovává původní tvář Kvítkovic. Významným stromem na návsi v Kvítkovicích je stará lípa, která byla vysazena u příležitosti prvního výročí vzniku z československého státu. Město Otrokovice tímto chce připomenout občanům, že zde máme i takto významné stromy ve městě, že o ně pečujeme a jsme rádi, že nám připomínají kousky z historie. Konec léta není jen ve znamení padajícího listí, ale na záhony v centru města vyrazili pracovníci zahradnictví technických služeb. Díky jejich péči se tak centrum města může i v podzimních dnech pyšnit pestrou škálou keříkovin či květin. Právě provádíme jakousi takovou rekonstrukci záhonu po úporných vedrech, které vládly přes prázdniny, kdy jednotlivé rostliny byly suchem vymřelé, a znovu se díky vláze vlastně dostávají na povrch, vlastně dal by se, že odpočívali přes to léto a teď znovu ty záhony doplňujeme novými trvalkami, které snášejí sucho a záhony mulčujeme kůru, aby přežili zimu. Ano? Které druhy tady vysazujete? Tak záhony doplňujeme o suchomilné seda, rozchodníky, pak jsou tady levandule, krásnoučka, dále jsou tady astry a tak a druhy, které se tady hodí na to stanoviště. Otrokovická beseda chystá ojedinělé představení jednoho z nejvýraznějších kytaristů ve střední Evropě. Ve velkém sále se představí legenda pražského výběru, Stromboli či projektu BSP. Máme září a v září máme několik zajímavých akcí, ale asi ta nejzajímavější a největší lahůdka pro milovníky rockové muziky a rockové klasiky nastane 20. září, kdy se nám tady na večer objeví Michal Pavlíček spolu s Michalem Nejtkem v projektu Harmony Tour. Myslím si, že pro všechny milovníky dobré rockové muziky to bude opravdu lahůdka. A když už jsme u toho září, mohli bychom také připomenout tradiční Michalskou pouť, na kterou vás chceme pozvat 29. září v neděli a bude pro vás přichystáno mnoho zajímavých atrakcí, děti se mohou vyřádit, no a dospělí také, protože přijde kapela Turbo.
několika měsíční rekonstrukci bylo slavnostně otevřeno dětské dopravní hřiště na Trávníkách za účasti vedení města, Domů dětí a mládeže Sluníčko i partnerských společností, které se finančně podílely na této investici. Otrokovické dětské dopravní hřiště nyní patří mezi nejlépe vybavená zařízení v České republice. Tato myšlenka ve své podstatě zrála už několik let a dá se říct, že vždycky se naši důvody, proč nerealizovat, proč toto neudělat pro děti, a nazrál teď čas, takže jsme se rozhodli prostě toto hřiště dáme do kondice, toto hřiště připravíme pro děti, aby to bylo nejenom místo pro výuku dopravní výchovy, ale také abychom to otevřeli pro veřejnost. To znamená, my tady nastavíme takový režim, že tady nebude, nebo že to nebude jenom pro děti v rámci školní výuky, ale že to také bude pro veřejnost. A rádi uvítáme, když maminky, tatínkové s dětmi sem přijdou. Bude tady také místo pro setkávání, případné opěkání vůstu a tak dále. Či to bude taková společenská sféra. To hřiště je vynikající. Já jsem teď měl možnost mluvit s krajským koordinátorem BESIPu a ten řekl, toto je nejmodernější hřiště v celém Zlínském kraji. Takže jsme na to docela pyšní a jsme rádi, že těm dětem toto můžeme předložit a říct, ano, můžete se tady učit dopravní výchově, můžete tady strávit pěkné chvilky. Já mám obrovskou radost. Já mám obrovskou radost z toho, že zase se podařilo zřizovateli prostě vytvořit něco, kde se mohou děcka stýkat a kde se můžou ještě zdokonalovat ve svých dovednostech. Já mám obrovskou radost a já mám ještě větší radost z toho, že jsme se vlastně všichni mohli tak jaksi poznat, všichni investoři, zřizovatel a všichni ty lidi okolo, kteří se strašně moc o to starali, a mám obrovskou radost, nechtěla bych na nikoho zapomenout, proto prostě vysílám všude, kde je možno. Děkuju, je to fantastické a my to zase oplatíme tomu světu v tom, že už připravujeme různé akce, různé typy akcí pro děti, mládež, dospělé, a já si myslím, že si společně toho hřiště užijeme a splníme si takový ten krásný sen a přesně to pedagogické tady odevzdáme, co jsme vlastně zase my schopni, a to je to zájmové vzdělávání. Já se těším a já si myslím, že si tu užijeme moc krásných chvíl. Za dopravu můžu říct a kvituju to, že se konečně tady toto dopravní hřiště postavilo, zrekonstruovalo respektive, protože v rámci jiných bezpečnostních akcí je to další věc, která nám dopomůže k prevenci nehodovostí dětí, a myslím si, že nebude to sloužit jenom dětem, ale bude to sloužit i dospělým, protože chceme, aby to dopravní hřiště bylo veřejně přístupné v odpoledních hodinách. My to samozřejmě podporujeme, protože chceme být dobrým sousedem, a jak jsem řekl, speciálně dopravní hřiště je pro nás zajímavá akce, protože přispíváme k bezpečnosti dopravního provozu a tím, že vyrábíme pneumatiky, které splňují a jsou nejvyšší nároky na bezpečnost, brznou dráhu a tak dále. No a tady samozřejmě přispíváme k tomu, aby se dělalo něco v prevenci. V rámci investiční akce rekonstrukce dopravního hřiště na místní části Trávníky v Otrokovicích jsme tuto investiční akci připravovali přes 2 roky. Projekční práce probíhaly tu standardní dobu, ale my jsme se chtěli inspirovat jinými typy dětských dopravních hřišť v regionu, tak jsme navštívili obdobná hřiště nejenom ve Zlínském kraji, ale i mimo Zlínský kraj. Například jsme byli v Odrách, kde jsme se inspirovali dopravním hřištěm v Opavě, a mohl bych jmenovat dál Uherské Hradiště a dál. Každé to dopravní hřiště má něco, je zaměřeno na nějaký určitý typ prvků, které dětem mají pomoct v té prevenci v rámci silničního provozu. My v Otrokovicích jsme se soustředili na to, aby jsme dokázali ty peníze, které jsme na to vyčlenili, a byly to řádově 3 miliony korun, aby jsme dokázali smysluplně investovat do toho, aby jsme pokryli co nejvíce rizik, které mohou účastníky silničního provozu potkat přímo v ulicích nebo na silnicích. To znamená, že jsme tady chtěli vybudovat kruhové objezdy, chtěli jsme tady instalovat mnoho značek, tak aby děti, kteří tady přijdou a budou tady vyvíjet jak činnost v rámci škol, tak i poškolní činnost, kdy zde bude moct navštívit toto hřiště i veřejnost, tak aby měli možnost se vzdělat a inspirovat tím, co jsme tady vybudovali. Jsou tady přejezdy, jsou tady cyklostezky, jsou tady smíšené stezky pro chodce, cyklisty, tak aby si uvědomili, že když pak půjdou třeba k rekreační oblasti Štěrkoviště, že když tam ten cyklista jede po té cyklostezce a on tam jde pěšky, že zrovna třeba on je ten, který tam na té cyklostezce nemá co dělat. Takže
Je to inspirováno praktickými dopady na, činnost nebo na život v našem městě a já jsem velmi rád, že se nám po letech práce podařilo toto dopravní hřiště dnes oslavnostně otevřít a vážím si také vstřícného přístupu místních firem, které významnými částkami přispěly na rekonstrukci tohoto hřiště. A bavíme-li se o rekonstrukci tohoto hřiště, tak ta rekonstrukce by nemohla být bez vstřícného postoje zastupitelstva města Otrokovice, které tuto investiční akci schválilo v rozpočtu pro rok 2013. Takže i všem zastupitelům patří velký dík za to, že jsme tady dneska mohli stát a tuto investici slavnostně otevřít. Já to vidím velice optimisticky, rozhodně víc optimisticky, než jsem to viděl tehdy před těma mnoha lety, když se hřiště tady stavělo a skutečně jako vlastně nejenom jako besipák, ale bývalý lektor dopravního hřiště a obyvatel Otrokovic, tak skutečně můžu říct, že v tuto chvíli Otrokovice mají velice solidní základnu na to využívat nebo učit dopravní výchovu na nejvyšší úrovni, jaká lze, a je to v skutku aktuální záležitost, protože všichni víme, že se dostává nebo vrací se zpátky do školních osnov dopravní výchova i tam, kde vlastně ji nějak nedělali, tak bude na všech školách a na to jak na prvním, tak na druhém stupni, takže vidím, že toto je účinný jakoby prostředek, kde v klidu bez účastníků dalších silničního provozu lze ty děti naučit chovat se tak, jak mají a vychovat z nich lepší řidiče, než současní nám po silnicích jezdí mnohdy. Jako odborník na dopravní hřiště, jak hodnotíte právě toto hřiště? Já v podstatě z toho, že mám na starosti všechna hřiště v kraji a vzhledem k tomu, že i se účastním různých soutěží pro děti v jiných krajích, tak můžu říct, že tady to patří k republikové špičce a ve Zlínském kraji, třeba hřiště, kde je ten cyklopruh a most přes nějakou jakože říčku, tak takové hřiště tady nemáme. Takže můžu říct, že je nejlepší v kraji.